Ferencváros. Máme tady 4. ledna, borci. Máme tady 4. ledna, to znamená, že máme přestupové období a jak jsme na tom v tabulce, borci. Jsme momentálně na 5. místě se 34 bodama bomby rakety. Jako popravdě, kdyby jsme koupili nějakého třeba 35-letého kámo záložníka, jako SDZ-ko, nějaké doporučení na nějakého obrážku, na nějakého starého záložníka, třeba 35-leté SDZ-ko nebo EZ-ko, 35-letý box-to-box hráč, hoši. Myslíte, že tam někoho najdem, ty vole? On by mohl jakože někoho takového zajímavého bych koupil. Když se podíváme na záložníky, bráško, dáme tam SDZ, ok, dáme zatím SDZ, dáme tam třeba 34 let a uvidíme, koho to najde. Kdyby tady třeba byl někdo zajímavý, Sergio Busquets, kámo, jako má, on má, počkej, hej, koupíme Sergio Busquets, hej, jako teoreticky... Dám do užšího výběru. Dobře, Sergio Busquets, kámo, hodnotu má 14 míčů. Oni by ho možná pustili, bráško, levně. Fernandinho. On má furt 76 rating, Fernandinho. To by byl taky zajímavý kauf, kámo. Ok, EZ-ko dáme, výborně, dáme EZ-ko, až si budeme na EZ-ka, jestli tady někdo bude. Ever Banega, 80 rating. Banega? Hej, bráško, Banegu musíme nahnet. Marek Hamšík, ok, pro naše slovenské bratry, bratře. Když Máka jsme prodali, tak Marek Hamšík by ho mohl zahradit, ne? Aspoň v té záloze. Luka Modrič, vole, a on má 29 ještě. A výstupní klauzule 75 míčů skoro. To je moc ještě. Ivanko Rakitič, 80 rating, ok, tak to je asi zatím nejlepší. A ještě si podíváme na nějakého kámo starého golmana, kdyby tady byl, kámo. Nějaký fakt jakože starý golman. Buffonos, hej, kámo, Buffon. 80 rating, kámo, a stojí jenom 800, kámo, tak musíme, rozhodně musíme dovést Buffona, jestli to vyjde. Ok, borci, takže, největší rating tu má Sergio Busquets, potom je Banega s Rakitičem. Ok, takže Busquets, Banega, Hamšík a Rakitič. Hoši, já dám hlasování, na koho se má zaměřit první, borci, jo. Jako popravdě já bych, všichni mají 34, Hamšík má 35 let. Ok, borci, vytvořil jsem... anketu, tak prosím hlasujte v ankety, je nahoře v chatu dvoje, taková modrá anketa tam je a chvilku počkáme, ok, ale vyhrává to Sergio Busquets, okáčko, takže zkusíme první kontaktovat Sergio Busquetse, má největší rating, má 34 let, že jo, zkusíme, aspoň kdyby přišel v létě, tak by to bylo dobré, no, zkusíme, nabídnout smlouvu, hoši klíčová, on bude chtět hrát každý zápas, dáme, vezmeme ho, hoši, Sergio Busquets, tyhle, délka smlouvy na 2 roky, úplně v pohodě, podívej, jak hledí normálně, výstupní klauzule bez, dal bych ti tam 50 míčů, ok, plat, momentálně má 135 tisíc, já mu nabídnu pohodových, kámo, pohodových 60, a přidám bonus za odehrané zápasy 380 tisíc, pojď na to. Cože? Plat, který mu nabízíte, je urážlivý. Kamu, ale já mu nemůžu dát stejný plat jak v Barceloně. Tak táhni, vole. Ne, netáhni, vole, tak ale... Co jako čekala, že ve Ferencvároši, vole, v Maďarsku, ty vole, dostane stejný plat jak v Barceloně? Tož ten je hotový, normálně ten je hotový. Ok, hoši, tak prvního hráče jsme si rozhádali. Vyšel možná do Rakitič. Zkusíme Rakitič, hoši. Nabídnout smlouvu, pojďme na to, kámo. Jdeme pro Rakitiče, pojď na to, kámo, zkusíme. Současný plat 40, dáme mu důležitou, on bude spokojený. On chce taky klíčovou, no tak mu dáme klíčová. Rakitič, kámo, je rychlejší než Busquets, takže by to mohlo jít. 2 roky, jako on má? On má plat jenom 40 tisíc eur? Tak to je paráda, vole, nějakou Busquets, vole, tam přepaleného. Tak jo, dáme bezvýstupní, on chce výstupní klauzuly. 28 míčů, kámo, tak to klidně, bratře, tak to vůbec nemá problém, jako jestli podepíšu Rakitiča zadarmo a někdo ho ode mě koupí za 28 milionů, tak paráda. Dám mu 30k, dám bonus 40, ok, předloží nabídku, nazdar, kámo. 30, bonus 185 a za 5 odehraných zápasů 250, se zbláznil, ne? Ej, upravit bonus a ten ti dám jedině za 25 odehraných zápasů, bráško, jinak to nepůjde. OK, spokojenost, hoši. To znamená, že jsme podepsali Rakitiče, ale on dojde až v létě. On dojde až v létě, takže momentálně nám nijak jako nepomůže. Každopádně máme ho zadarmo aspoň, že jo? Máme ho aspoň zadarmo. Hej, koupíme Buffona. Bratře, Gianluigi Buffon. Hej, kámo, reálně Gianluigi Buffon, ty vole, pojď na to, kámo. Je levný, bratře. 80 ratingos, kámo, legenda to k tomu je. Počkej, nabídnu přestupovou částku.
Jo, my jednáme teprve s klubem, že? Dáme 920k, počkej, to je zbytečně moc, kámo. 625k, předloží nabídku. Oni chcou, kámo, Ziana Jonese. Kámo, kde je Zion Jones? Je, my toho Ziana Jonese nehrajeme stejně, on se vrátil z hostování, podle mě. On se vrátil z hostování a my zaplatíme za Buffona, on teda, my jim dáme Jonese, kterého vůbec nehrajem. A zaplatíme jenom 145 tisíc Eček a bude to hotové, OK? Super! Tak to je skvělé, ty vole, tak to je bombastické, tak to byl, to zberu jako dobrý kauf. Jednak zbavili jsme se hráče, kterého fakt jakože nehrajem reálně, který sedí na lavce a máme Buffona, ty vole. Nazdár, ještě aby ke mně chtěl přestoupit, takže bude důležitá. On chce klíčovou, hej, nemá s tím problém, normálně tě dám hned do sestavy. Na 2 roky, úplně v chillu. Bez výstupní klauzule, ne, zamítnout výstupní klauzuly. A ty vole, on si zaslouží lepší plat o něco ještě, on si zaslouží ještě lepší plat, tak tam dáme takto, takto a předloží nabídku, bum. Ok, on chce plat, on chce ještě větší plat než v Parmě, ty vole, jak to? Ale já mu to dám, bráško, já mu to dám, ty vole. Já mu to dám, pojďme, jedem. Ok, Joši, máme tady další přestup. Gianluigi Buffon přestupuje do našeho krásného manšaftu, Joši. To znamená, že podvodníček, brutální podvodník Romero jde ven a Gianluigi Buffon jde do hry. Podívej na něho, kámo. Legenda. Gianluigi Buffon, ty vole. Nazdar, kámo. Nazdar. OK, máme tady nabídku na přestup hráče Moukoko za 54 milionů. Kde, hej, zajímalo by mě, kde Burnley vzalo 55 milionů, ty vole, na přestup na Moukoko, jako reálně. Dobře, ale já si Moukoka držím jako diamant v hlavě. Co? A máme tady zápas proti Cadizu. Hoši, já bych to udělal tak, že tento zápas odehrajem, 2 zápasy odsimulujem a pak zápas proti Atletico Madrid odehrajem. Atletico, kámo, to bylo předtím mega těžké proti ním hrát, takže to bude brutálně těžký zápas, takže jo. Máme tady úplně totálně ačkovou sestavu, takže jdeme to zkusit, Hoši, pojďme na to. Máme takto pěkně Lajdouny nahoru, bráško, výborně zpátky, tiki taka, nazdar, bratře, tiki taka, výborně, Pašalič, boom, ty vole, nazdar, vůbec nevím, jak to prošlo, 1-0, borci, skvěle, nádherné. Ne. Buffon podvodník. Hoši, Buffon podvodníček. Hej, tak toto je ale Buffonova chyba, Hoši. Tak toto jde za Buffonem, borci, tak toto jde totálka za Buffim, jako. Ty, máme vůbec sestavě ještě nějakého Maďara, borci? Toto musí být gol, kámo. Moukoko, výborně, tak to zpátky na Moukoka, bráško. Moukoko, bum. Hej, bum. Nazdár, Hoši, nazdár. 2-1, borci, 2-1, výborně. Ne. Hoši 2-2, opět další gól naprosto do šaten, Hoši. Gól do šaten číslo 2. Mně přijde, že kohokoliv koupím do té brány, tak prostě on není držák, vole. On není prostě držák, jakýkoliv gólman, kterého máme, ty vole. A OK, takže nakonec Hoši remíza 2-2 proti Cadizu, což není úplně kámovin. Máme tady hlavně taky měsíční zprávu scouta. 77-94, můžem tě vzít. A 72-94, taky podepíšem. OK, jako 80-94. OK, my musíme propustit nějaké hráče, Hoši. My musíme propustit nějaké hráče, takže propustit juniora. A z těchto dvou podepíšem 81-94 potenciál, tak to borce bude jako neuvěřitelný hráč. OK, to bychom měli a můžeme jít na zápas proti Majorce, OK. To bych dal normálně pomalu simulaci. Pašeliš má 81 rating, suprovka. Mangani, Oskan, kámo, Jordi, Embula, Amad, vole, Hoši, 1-0, Tete, vole, já si dívám na sestavu Majorky, vole, a Tetečko dává góla, skvělé, vole. Takže tak. Hoši 2-0, nazdar, Pašalič, Hoši 2-0. Tak tady bude humilatio, normálně, borci, tady bude humilatio, normálně. Hoši, uhraňte to, kámo, oni mají první střelu Embula. Hej, čekal jsem, když v bráně bude zkušenost, kámo, Gianluigi Buffon. Tak to prostě k ničemu bude, ale to zatím k ničemu vůbec nebylo, protože většina střel, co šla na bránu, tak byly prostě gólo, Hoši. Další zápas, výhra, to znamená, že jsme stále na 5. příčce v tabulce a my si nemůžeme dovolit vůbec jakože jakkoliv, kámo, se nechat rozhodit, protože Sevilla a Villarreal jsou na nás nachystaní jak tygři, vole, v dešném pralese, protože
schází jim bod. Máme tu karta géniu, okáčko, tak jdeme na karta géniu, máme našu ačkovou sestavu, pojďme na to. Alakala. 1-0, Mukoko, hoši, konečně Mukoko, konečně dává gola so 1-0. Pouze pokud Mukoko nedá v prvním poločase gola. Pašalič, výborně. Ještě předtím, než byl střídaný, tak si chtěl střelit ten gol, aby mě přesvědčil, že jsem udělal chybu. OK, 2-0. OK, borci, máme další výhru proti Cartagena, jsme vyhráli 2-0, což je naprosto nádherné a skvělé. Top 32 týmu, Copa de España. My budeme hrát kámo teď pohár, to se mi ale popravdě úplně nehodí teď jako hrát ten pohár. Že to je špatné, vole, my tady máme těžký zápas proti Atletiku, vole. Proti Atletiku hrajeme za dva týdny, to znamená, že bychom na ten pohár mohli dát kámo nějaké aj Ačko, pokud to zvládnu. Basi si chce zahrát, tak vyhovíme Basimu, bráčko, aspoň. Vyhovíme Basimu, takže jo, máme tady těžký zápas proti Realu Oviedo. OK, rychlá simulace, pojď na to, bráčko. 3-1, nazdar, hoši, Basi hat-trick! Basičko hat-trick, tak to byl moc užitý zápas od Basiho, bratře, tak tomu přeju, bratře. Tak tomu přeju ten zápas, výborně, krásné. Teď se o něm bude aspoň psát. Jo, a pak je tady hned další zápas poháru. Počkej, oni jsou tak rychle po sobě ty zápasy poháru, vole. Kámo. OK, hrajeme proti Realu Sociedad, což je dobrý tým, bráško, což mně se zdá, že oni jsou třetí nebo čtvrtý v lize. OK, dáme pomalou simulaci, pojďme na to. Hoši, to je hotovo. David Silva mě dává góly. Hoši, my musíme do hry, brci. My musíme do hry, protože jestli nechcem vypadnout z poháru, tak to musíme uhrát, hoši. Hej, mám fakt jakože proti Realu Sociedad nemáme dobré vzpomínky, vole, na ligu, protože si nás úplně válcovali a dělali si z nás kámo naprosté kámo, dělali si z nás normálně hnůj. Ne, to je špatné kámo. Hej, to bude další sedmička, vole, s takovou. 26. minuta, prohráváme 2-0, borci. Přesně kvůli tomu, jak jsem tě kupoval. Zkusíme to, bráško. Pojď, bráško, Mukoko. Dáš to na pravačku, zkus a... Pravačka, nazdar, kámo. První třeba na bránu, 2-1. Pěkně, Mukoko skvěle. Mukoko skvěle, to znamená, že ho nemůžeme vystřídat teď. Hej, zajímavé, že prostě oni hrajou líp než Barcelona, hoši. Oni prostě hrajou líp než Barcelona, borci. Podívej, co to je hotovo. To je hotovo, 4-1, přijík simulaci, hoši. To nemá cenu, borci, toto nemá cenu, tady jako oni jsou úplně někde jinde. Každopádně, prohráli jsme 4-1 proti Realu Sociedad, zatím je to nejmenší porážka od Realu Sociedad, kterou jsme kdy inkasovali, takže si myslím, že spokojenost. OK, borci, máme tady poslední den přestupové období, tak pojďme se na to podívat, co nám tady ještě dojde za nabídky. Manchester United, kámo, tam by si skonil z kariéru, bratře, tam vůbec tě nepošlu. A teď nás bude čekat opravdu obrovský těžký zápas proti Atletiku Madrid, hoši. Je to zápas o čtvrtou příčku v tabulce, hoši. Pokud my vyhrajeme, tak se posouváme na čtvrtou příčku. Pokud prohrajeme, tak buď zůstaneme pátí, anebo se můžeme propadnout až na 7. až 8. místo. Toto bude opravdu těžký zápas. Jdeme na to, hoši. OK, no tak toto je brutalitka, hoši. Hrajeme doma v Maďarsku Ferencvároši a hrajeme na tomto krásném zasněženém stadionu. Tak toto je bomba, hoši. Hej, taky vám to tak táhne oči teď večer? Ne, nesmí. Je to vřítí, já nedám góla, bráško, my jsme to měli udržet, vole, my jsme to měli udržet. A v momentě mě to zaberou, v momentě, pojď, teď máme šanci, bráško, teď největší šance utkání, pojď, dej to dolů, pojď, Pašalič, bum, Pašalič. Ale to, tam je Oblak, vole, a Oblak, víte co, Oblak je brutálně dobrý golman, hoši, Obláček je brutálně dobrý golman, a pojďte, Pašalič, na vás, středy, proč to nedá, pojď, bum. Obláček! Pízděc, vole, prohra 1-0. OK, takže proti Atletiku prohra, borci, 1-0. Když se na to podíváme, propadli jsme se, kámo, z 5. místa na 6. No, to je špatné, ten Villarreal musíme, kámo, tam pokořit. Hoši, já bych tady dneska ukončil. Čauky mňauky, hoši. Čau.